Zdravíčko, v minulém díle jsme si, začal stavět tu motrapku, tady tuto, co se tady ztrácí v oblacích. Takže se jdem podívat zblízka na tohle velkodílo. Jestli si pamatujete, začal jsem to stavět tak nějak od oka, prostě kruh, takový jako intuitivní kruh. Kruh od oka, odhadem. A když jsme se loučili, tak nebyla pořádně ani dopadová plocha, byla tam jenom takový kliky hák. Takže je vidět, že jsem s tím pohnul. Koho by zajímala trochu výstavba, tak kousek je i ve videu, které je z mého prvního streamu, které najdete někde na mém kanále o asi 3-4 videa zpátky. A tohle je výsledek zatím. A budou změny. Takže povím vám příběh o píše a hltavosti, která skončila zatím dostracena. Takže bylo nebylo. Jak jsem říkal minule, měl jsem postavený takový nějaký trochu kruh nahoře, právě z těch dveří, aby se propadalo, a začal jsem stavět nějaký trochu kruh dole. Pak jsem se s tím ještě nějakou dobu trápil a pak jsem si řekl, že to udělám pořádně. Vlezl jsem si na web, na tu stránku, kde se dají vypočítávat kopule a kruhy a takové věci, co jsem používal už, když jsem stavěl svou kopuli. A ano, správně spadnu, uf. Takže jsem si tam nechal spočítat kruh o průměru, o poloměru 24 a 32 kostek. A podle těch plánků jsem udělal tady tu spodní dopadovou plochu, aby byla teda přesně vnitřní kruh 24, vnější kruh 32 a aby to byl teda přesný kruh. Když jsem ji udělal, tak jsem nahoře, když jsem teda to tady dovyplňoval těmi kameny, pakárna docela, tak jsem byl teda značně unaven z toho. A horní část jsem se rozhodl, že na to kašlu. Nastartoval jsem MC Edit, editor. Tu horní část jsem vyříznul, přenesl jsem ji tam někam dolů, jsem si ji položil, abych na ní dosáhl. A rozkopal jsem ji, rozebral jsem ji na materiál. Pak jsem tento kruh skopíroval nahoru, taky v editoru. A pak už jsem ručně v něm krumpáčem vykopával ty cestičky, ty mezery, do kterých by padali příšeráci. Ono pracovat jako taková, že to je monotónní práce a furt dokola a tak, to mi až tak nevadí. Kopuli jsem taky postavil ručně a nebylo to tak hrozné, sice jako když už to stavíte čtvrtý den, tak je to trochu otravá, ale jako nemám s tím víceméně problém. Klidu si kopu, když to není právě příliš, se u toho nemusím moc přemýšlet, tak je to takový relax. Ale tady u téhleté stavby mě prostě hrozně vyčerpávalo to nebezpečí. Pořád hrozí, že když pustíte shift, tak spadnete a zabijete se a přijdete o věci. Přišel jsem, zabil jsem se asi pětkrát, pravděpodobně tam teďka někde, teď vidíte nastříhané nějaké záběry z mých pádů. Snad jsem si dal tu práci a našel jsem z toho něčeho, co jsem nahrával. Já jsem kousky nahrával, aspoň když jsem si vzpomněl. A to mě deptalo. Nedeptá mě ta monotonnost, ale deptá mě pořád to nervové vypětí z toho, že prostě chybný krok a zabiju se. Přišel jsem o nějaké enchantované brnění, krumpáč, takové věci. Člověk se roztříská dole na tom, jo, na tom dopadišti a ty věci ještě vypadnou ven přes okraj dolů do vody. Takže jsem tam vždycky ve vodě hledal, potápěl se a snažil se zachránit ještě ty věci, ale oni se rozprsknou do takové šířky, že prostě některé diamantové kousky už jsem nenašel.
Takže tady je teď ta plocha a její výkon, když se setmí a začnou mobové se tvořit, není nijak velký. A to ještě pořád vlastně zdaleka není hotové. Tenhle vršek v zásadě je hotový, co se týče noci, protože jinak přes den potřebuje zakryt, aby tam byla tma, aby se tam rodili. Ale v noci vlastně je tma všude, rodí se a padají. Dopadová plocha taky, ta potřebuje ještě zvětšit, protože sem tam někteří minou, ona je přesně stejně velká jak ten vršek, což znamená, že když spadnou z kraje a ještě se pohnou dál, tak vlastně minou tu plochu. A poslední kapka byla, že jsem teda zjišťoval, tady vidíte ten výběžek, že jsem se tu postavil na kraj a s rozběhem jsem skočil a chtěl jsem vědět, jak moc to ještě musím rozšířit, aby to nešlo minout ani s rozběhem a skočením. A tady je myslím 5 kostek a i to šlo ještě přeskočit, takže by to znamenalo, že bych to musel všechno ještě rozšířit o dalších 5 kostek a to i zevnitř asi, vřevnitřek se dá minout, jo, podobně, akorát skáčete dovnitř. Takže jako ještě dost práce. Práce ve výšce s nervama v kýblu, takže jsem to teďka jaksi uložil k ledu, tento projekt megalomanský, který mě teda, přiznávám, vždycky jsem to nechápal v těch videích, jak někdo vždycky říká, to jsem podcenil, ono to má víc práce, než jsem čekal. A vždycky, jako jsem říkal, no to jsem čekal od začátku, že to budu dávat dost práce, jako to, co jsi říkal, než si to začal stavět, tak to bylo dost jasné, že to bude spousta práce. No a teď jsem v té roli já, taky jsem to podcenil, jako nedošlo mi fakt, nezamyslel jsem se dostatečně, kolik je to práce. A ono jako, jak říkám, množství té práce není ten problém. Problém je hlavně to, ty nervy s tím, že člověk může kdykoliv spadnout. Takže jsem se rozhodl, že si tady vyrobím takový jako zatím malou verzi, proof of concept. V podstatě zastřeším jenom část tady těch padacích věcí, dolů si dám nějaké sběradlo lokální, a jenom abych vyzkoušel přes den, kdy zase tím zastřešením to bude jediné místo, kde je tma, široko daleko. Tady je to 128 daleko od všeho a tak dále, takže no a teď nám se rozpršelo a budeme si povídat o počasí. A tím pádem se budou rodit jenom v tom mém zastřešeném prostoru a vyzkouším si teda, jaká je asi síla toho a prostě budu mít jeden malý zatím, který se dá rozšiřovat, hele, zabouřky vlastně, oni můžou i jinde se rodit. Takže vlastně, že na zkoušku si teda udělám nejprve takovou jako malou verzi tady toho principu. Taky půjde o to, že budou padat přes ten okraj při svém pohybu a tak dále, ale udělám to tady. A když se to osvědčí, tak můžu dělat třeba naproti, nebo udělat pro začátek třeba 4 jenom na těch ramenech kříže a postupně jo, další přidávat. Uvidím, podle toho, jaký to bude mít výkon, tak uvidíme. Já to potřebuju hlavně kvůli střelnému prachu od creeperů, jde mi o něj, abych si mohl udělat pak ty jentička a trošku udělat pořádek s okolím té kopule, odbachnout tam různé kopce, které tam zavazí a začít to tam trochu stavět. Takže to je plán pro dnešek. A jelikož to teď se docela rodí, no hezky, ale taky žádná sláva. Jelikož to tu budu chtít trošku rozkopat, tak si asi pod tím postavím nějakou záchytnou plošinu na věci, které budou padat a případně i na sebe, kdybych se mi chtělo padatí. Jak to uděláme, jak daleko? Když to bude tady na té výšce, tak tam dáme řekněme 3, 2, 3 mezeru a tady bych dal tak to. Právě spadl creeper. No jo, to udělám, ale jak tam teď tam nic nedostanu. Může tam nějak skočit na to? Jo, tak to už se dá. Takže tady bych si udělal nějakou plošinku pracovní, ze které budu moc pracovat s těmi věcmi nad ní. No, to bylo velmi chytré. A další creeper padá. Teď samozřejmě jak na schvál všichni budou houfně padat a bude to vypadat, jak je to strašně skvělá
stavba. Takže jak to tu chci, jo, tady z toho, z těch několika, asi dvou, chci udělat ostrůvek 8x8. A ten obehnat těmi padacími dveřmi, ze kterého budou padat na všechny strany. Když si uvědomím, že nejbližší vzdálenost, ve které můžou vzniknout, je 24 a nejvzdálenější, kde se ještě hýbou, je 32, tak to je přesně 8 kostek vlastně široké. 24, 32, jo. Takže to chci udělat 8x8, čímž pokryju v podstatě tu plochu, která je, jo, která je zajímavá. Na které jednak vznikají a jednak se na ní ještě pohybují, takže se z ní občas pokouší přejít jinam a tím pádem spadnou z toho okraje. Ještě kousek. No, zatím budíš. Takže jak to uděláme? Tady to má 3, 4, 5, 6, 7. Tady to bude mít, myslím, 8 přesně. Vezmu si sekírku a zruším ty. Můžu spadnout? Můžu, co? Tak si radši dřepnu ještě pro jistotu. Takže tady zruším ty spojky. A spojím to do jedné. Takže tady je třikrát, ale raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, jo, osm jich to má, ale dozadu jenom raz, dva, tři, čtyři, takže ještě čtyři, což tu nikde asi nebude a budu to muset trochu rozbít víc. Ještě si tu dáme okraj a napadá mě, že bychom mohli ještě zajdu ukázat logiku těch padacích dveří a nejenom padacích dveří. To, co zde vidíte, je takzvaný pád detektor. Detektor cesty. Je to zařízení, které mám od člověka z YouTube, který si říká P a nějaké house numero strašlivé. Dělá anglické Minecraftové videa, ale myslím si, že je Čech. A je to teda kapacita, protože vymýšlí fakt úžasné věci. Odkaz samozřejmě v popisku. A tohle zařízení je tu zavřený vesničan. Jak vidíte, je tam jenom skleněná komůrka. Jo, výška 2, šířka 1, která je z jedné strany uzavřená pomocí koberců, takhle. A tady je ještě přístup taky koberce má zahrazený. A uvnitř má, jo, vidíte, skleněnou buňku, ve které je. Tady je baby zombie, je v diamantovém brnění, aby vydržel dlouho na slunci. A momentálně se snaží dostat co nejblíž k tomu vesničanovi, jako každý zombík, tady je další takový. Jo, najdou si nejbližší místo. A co je zajímavé, myslím, že to dělají všichni mobové, ale tady to vidíme na zombících, že pro ně takhle položený koberec, oni ho jakoby nevidí, oni to považují, že to je průchozí. Jo, zarazí se na tom koberci, protože si, ale myslí si, že projdou. Jo, pro ně to je prostě průchozí věc. A proto je těmi kobercemi chráněný ten vesničan, aby na něj nemohli, ale aby si mysleli, že vlastně je přístupný takhle zvenčí. A teď, tenhle baby zombie, teda si myslí, že tady může normálně projít. Ty koberce on nevidí. A když mu tu vytvořím cestu odsud sem k vesničanovi, jo, tak on se přesune. Podívejme, jo, já to takhle zatím se lehce motám. Uděláme tady cestu. Která vede semka. Ještě tu přeruším zatím, aby nevedla. Takto.
Ještě to přeruším, tak a sledujte baby zombíka. Normálně by nám fungovalo tady to, podle jo, té šlapací desky, ale ona je nějaká zmatená, teď evidentně zůstala, si myslí, že je sešlápnutá a svítí. Normálně by to bylo teď zhasnuté a jakmile by se přesunul, tak se to rožne, jo? Ale to teďka nejde, takže já tu teď tu cestu dokončím, tak baby zombie přeběhne, jo? A tlačí se sem. Protože teď si myslí, že tu existuje cesta k vesničanovi. On nevnímá ty koberce, jak jsme říkali. Takže to zařízení se chová jako detektor cesty. Jakmile tu mezi tím bodem a tímhle bodem vznikne cesta, kterou baby zombie považuje za pro něj schůdnou, tak se baby zombie přesune sem od vesničana. Jakmile tam ta cesta není, tak se snaží dostat prostě co nejblíž vesničanovi, takže se zase přesune tady. Jo, teď tam cesta neexistuje. Dáme to takto, přesune se. Dám tu, chvilku mu to trvá, dám tu kostku. Tu on zvládne přeskočit, ale výška 2, tu už nepřeskočí. Takže pomocí tohoto zařízení se dá testovat, jak přemýšlí zombík. A právě jedna z těch věcí je padací dveře. Teď tam cesta není. Dám tady dveře, samozřejmě cesta tu je, zombík ji vidí, sklopím dveře a stále tam cesta je. Jo? On tady, on, kdyby ho teď pustil ven, tak se pokusí k vesničanovi a spadne tady a zabije se. No, nezabije se, je to nízko, ale spadl by tady. Čili má jakoby chybu, to je právě pohled do hlavy zombíka, že zombík si o sklopeném i nesklopeném si myslí, jakoby v zásadě si myslí, že je, nereaguje na sklopení. Pořád si myslí, že je to jakoby normálně umístěný padací dveře. Teďka, když to ještě kopnu takhle, tak už je to zase moc široká díra. On to sice vidí zvednuté, ale jo, málo. Ale jakmile dám do protivky, tak už by to zvládl, už tam existuje cesta, že se skočí. A je mu to jedno, že to je sklopené, on to pořád vidí jakoby. Jo, dám to nahoru, aby vás nemátlo, že jedna je nahoře. Můžou být obě sklopené a on stejně to bere jako cestu, tudíž by tu přišel a spadl by dolů. Takže o tom je ta moje past, ta moptrapka, že občas ti zombici, kteří si tam zrodí, nebo obecně ti mobové, kteří si tam zrodí, usoudí, že by se mohli projít a berou tu díru jako takovouhle vlastně, i když ve skutečnosti je taková, takže spadnou dolů a zabijou se. Dá se zkoumat právě, když tu dáme ten koberec například, tak mu to nebude vadit, když se tu dají třeba dřevěné dveře, tak ty pro zombíka nejsou překážkou, pořád to považuje za cestu schudnou, ale železné dveře už nikoliv, měl by, ne, fíha, železné dveře taky, jo, už si to všiml. Jo, železné dveře jsou na něj moc. Přestože má mírumilovnou obtížnost, takže dřevěné dveře by nerozbil, ale přesto dřevěné dveře považuje za průchozí. Další věc je, dá se třeba zkusit, můžeme demonstrovat, když si dáme kaktus. U příkladu, tak zjistíme, teďka to je pro něj, že jo, díra, dáme tam kaktus. Nedáme, dám tam kaktus, jo, mezi to nejde dát, že vlastně, aha, takže dáme, spravím to, je tu cesta, a i když v cestě stojí kaktus, který, jo tak, to by musel být písek, no, kdybych tam dal kaktus, tak on stejně to bude brát jako cestu, je ochoten přejít přes kaktus, myslím, že i přes lávu dokonce je ochoten přejít, takže se dá vyzkoušet, že past s lávou, která, jo, on do ní klidně vkročí, pokud má důvod. Dveře, kaktusy, láva, koleje jsou special taky. Koleje jsou pro příšeráky nepřekročitelné. Jo, a dá se to udělat tak, že se mu udělá se mu cestička, obchůzka, teď už by je přešel. Teďka tu dáme koleje takhle třeba. Takže teď je to průchozí, že jo, teď může jít tudy mezi nimi. Ale jakmile už tam dám třeba něco, co teda nepřekročí, řekněme, tohle ještě překročí, ale dvě na výšku už nepřekročí, tak je to pro něj neprolezitelná cesta, protože přes koleje nemůže a ten prostředek se mu právě teď zablokoval. Takže se dá
můžete si udělat, teoreticky mělo jít, ještě jsem to teda neskoušel, ale když bych si obehnal kolejema dům a uvnitř to osvítil, tak by se mi tam nikdy neměli dostat mobové, protože oni přes koleje nechodí. Snad. Taková je logika. Takže tady ten pad detektor, fakt zajímavé zařízení, dá se vyvolnout, dá se zkusit, jak dlouhou cestu je schopen najít. Jo? Zjistíte, že prostě stovky kostek nebo 100 kostek víc ještě pořád je schopen najít. Další zajímavost je, že ta cesta se bere jakoby od toho, od cíle, čili od vesničana. Když si vyzkoušíte udělat cestu, tak zjistíte, že jakoby uprostřed je ten vesničan vždycky. Bere se, jo, že ten zombík je schopen detekovat cestu, která vede 100 kostek od vesničana, ale ne 100 kostek od sebe třeba už. Je to prostě vždycky vůči vesničanovi. Případně se podívejte na to video, pokud teda zvládnete angličtinou od toho člověka P. House Numero. On to tam ukazuje spoustu různých právě variant, na co všechno reagují. Tady je jinak pro ně udělaná, tady bylo původně ještě něco takového snad. A oni tady taky vidí, že to je normálně průchozí a jsou ochotní tu skákat do lávy, protože nevidí ani koberec, ani sklopenou věc, berou jako plnou, takže tu se vrhnou klidně za vesničanem a padají do lávy. To je tam další taková jako testovací možnost na tady tom pad detektoru. Ten P ho dal ke stažení právě, takže jsem si ho v podstatě jenom stáhnul a v tom MC editoru ho umístil, kam jsem potřeboval. Tím máme dneska 24 minut, takže spíš jenom taková zase výuková a ukázkový díl o tom, jak pokračovala stavba té mobtrapky a příště už doufám teda se pustím do stavby té malé verze, kterou jsem si tam začal teďka dělat tu podlahu pro ní. Tak jenom abyste věděli, že jsem neusnul na vavřínech a pracuju. Mějte se.